3 rocích lítání jsem poprvé v Basánu, kde bývá spousta pilotů už na kurzu nebo hned po něm. Volím klasickou trasu. Na východ k Monte Tomba, na západ k Monte Fororal a zpátky na start. Hned ze startu se vyzvedám do 1300 a vyrážím. Je to poměrně dobře, jsou tu takové žebra, mezi kterými se snadno přeskakuje a není většinou něco najdu. Kuba, jsem 1320 nad startem a vypadá, že to je momentální dostup a letím na východ. Doletám k Monte Tomba, na plytkém svahu aspoň trochu přitočím. Ale pak první žebro nic nedá, druhé a třetí taky ne. Vyškrbuj se až u 4. nad lomem ze 630 metrů nad mořem. Kuba, já jsem byl na prvním opušťáku na východě, teďko vrátím jsem se zpátky a vyškrábal jsem se teďko z nějakých 700 zpátky na 14, tak se mi docela ulevilo, ale přijím, že to je docela slabý, ale klidný. No, to začíná být maličko lepší. Já jsem teď na přeskoku toho většího gajbloce hnedka za památníkem, tak to pak taky otočím. Po 3 letech lítání jsem poprvé v Basánu, což je mezi Čechama, jak jsem pochopil, anomálie, protože spousta lidí je tady na kurzu nebo těsně po něm, nebo prostě brzo, tak já jsem tady poprvé a líbí se mi to, no, jsou takový žebírka, mezi kterými se přeskakuje, tak jsem letěl takovou klasickou tráť, to znamená ze startu na východ, tam doletět k takovému hřebeni, co se ztrácí a teď letím zpátky. Na tom hřebeni jsem se otáčel asi v 1000, pak jsem se propadl až na 700, odkud teda už jsem se dost vyškraboval pracně, ale vyškrábal jsem se na 1400 a letím zpátky na start. Pak se to protahuje na západ a uvidím, jak to tam bude vypadat. Všichni tady pořád mluví o nějakém památníku, já jsem ho ještě neviděl, tak jsem na něj zvědavý docela. U startu jsou stoupáky hodně rozbité, na malé grapě to není o nic lepší. Nakonec skáču ze 1300 na západní žebro, ne na vzdálenější jižní, a v pohodě se u něj zachycuji. Přede mnou letí Venus, který proletává jedničkové stoupáky a tuhle část si jen odsváhne. Já se poctivě snažím dotáčet. Před Louisianou vypadnu ze stoupáku už po několikáté kolem 1000 metrů nad mořem. Dalších 50 metrů ztratím jeho dohledáváním. A když vidím Venus konečně točit za Louisianou, tak se jim nechám zlákat. Ale výšky mám málo, žebro před vesnicí tak oblétávám. A na svícené nafukované straně nic nenacházím. Tělo to sem doletět, tak aspoň o 200 metrů výš, stoupáky se budou trhat nad vesnicí. Dál se letět nedá, protože přes údolí jsou 2 dráty velmi vysokého napětí, tak ustupuji na velo. Po půl hodině boj prohrávám. Na přistání si vybírám pěknou louku ve svahu, ale až nízko zjišťuji, že jsou přes ní ještě jedny dráty. Už dávno jsem se chtěl naučit přistání proti svahu, prudkou zatáčkou nebo půlkou speedu nabrat energii a tu vytratit zvednutím se těsně nad zemí. S učením ale čekám, až pořádně nasněží. Teď si to nicméně musím dát na ostro. Prudkou vykracovací zatáčkou naberu energii a proti svahu se krásně zvednu. Připisuji to ale spíš štěstí začátečníka. Na ostro to neplánuji dělat, dokud se to v bezpečných podmínkách nenaučím. Chyba byla do těchto míst letět s malou výškou. Zítra mám šanci na reparát.